připravena. Thank you.
Takže pokud to byl úspěšný, 240 máme Karlu Radovi Stango. Pokus platný.
Kde stává až za půl, Michalu Zuzankovi Krnovky stávil. Pak nastoupí Veran, Mladá Boleslav, příprava se bude Živrina, Vítkovice. Jinak čtvrtá skupina má poslední možnost, nebo spíš spíš se uzavírá změna pokusů. Takže pokus to byl úspěšný. 215, Vojtěchu Feranovi, na Boleslav chystáme. Pokus platný. A nyní nachystáme rekordní 243 kg Denisy Žibrinovi Vítkovice. Pokus 1,5 kg zlepšit stávající rekord v kategorii do 83 kg.
Blagoslavný, 185, přistáváme Ondřej, Lečvárov, Zlomí. Po něm nastoupí Jirka, Marios a připravit se může Šík, Svítaný. Thank you.
byl úspěšný. Města si teď Alikáne, Aleši Petrovi, Karol. Čuká si Pavela. Pak lepšou Kišne a Bačka. Pokus je to úspěšný a snížíme na 185 pro druhé pokusy Štěpánu Pišnerovi z Vítkovice. Pak bude nastupovat Bačka, připravovat se může Zulma. Pokud to bylo úspěšný, 200 kg pro Ondřeje Bačka je poumět přistávat. Následovat bude Jurka a připravit se v Češi. Vše připravilo Matěje Jurky. Že je Šípa Vítavý, chystáme. Šípa připravená. Pokus platný. Takže 207 zůstává. Zůstává Atulíka. Pojďme na svou pikrátek, připravat se může pohled. No! Pokus
manžel Teplická Ivan. 250 pro Jakuba Hlaváče, Rosice. Úspěšný. Každé 250 zůstává pro Aleše Kupeca Krnov. Svítali.
úspěšný. Thank you.
pokus to byl úspěšný. 180. Kamilu Bartošíkovi. Podívej, přistáváme. Takže pokus to byl úspěšný. 195 Romanu Šekvíříkovi chystáme jenom Marios. Z ním nasledovat bude Marko Čandrle a připravovat se může Latomí. Jablony. Číka připravena. Pak nastoupí šestá a připravovat se může Štajno. Úspěšný. Města 5, Jaroslavu Šestákovi chystáme Arios Zlín. Pak nastoupí Štajer, připravit se může Kučera. Číta naložená. Takže 510, získáme Patriku Štajnokovi, domácí závodní. Pak nastoupí Kučera, připravit se může Lukeš. Číka naložená. Takže pokus úspěšný, 230, chystáme Jakubu Lukešovi Krnov. Thank you.
Takže pokus platný. 340, pát hlavu vrchovu, díky na přistávání. Tak nastoupí Hoša a rukář se může připravovat. Juniorka Pripadová si nahlásí výšky stojanku, Uhlasa Terec a Edinger Pavel hlásí nad Oří taktéž. Tyto dva, ať se sem dostaví. Děkuji. Pokus platný. Takže 200 kg. Kamilu Patkaříkovi chystáme. Je připravená. Takže pokus to byl úspěšný. Takže přesně já s Daniel Kočanerový Stanko chystáme. Thank you.
215 tisíc.